Tak co, předvedeš se, nebo to z tebe máme dostat? Nic na mě nemáte. Jakou funkci jsi měl v klubu X? Co je vám do toho? Tady otázky pokládáme my. Jsem realista, ale nikdy jsem nepatřil mezi nuly. Ty seš ten párnej nebo nepárnej typ? Jakou to má spojitost? Hraj si s náma. No jo, to jsem si myslel. To bychom měli formality a teď přejdeme do extrému. Ze mě už víc nedostanete. Z něj už nic nedostaneme. Musím přitvrdit. Co kdyby si zašel na kafe a stejně s ním promluvím? Dneska na vtipky opravdu nemám náladu.